Tak ahoj od vody. Byl jsem i včera u vody, jelikož včera jsem měl tak 4 hoďky chytání a cirka po 2 hodinách chytání jsem se dozvěděl, že nejedeme na Balaton, nebo nejedeme teď v tom termínu, co jsme měli jet, protože kvůli covidu to odložili, tak jsem měl zkažený zbytek dne. Asi jsem to přinesl prostě i na ty montáže, nic se nedařilo, zamotaný a tak. Tak jsem se, maličko jsem se z toho vyspal, i když mi to teda hrozně mrzí. To jsme měli úplně všechno připravený, nemrzí to samozřejmě jenom mě, mrzí to celý tým. Mrzí to dalších 249 týmů, který tam měli jet. No a tak jsem si říkal, že si dneska spravím náladu a pojedu zase k vodě. Tak jsem se dneska zbalil po práci. Mám cirka 5 hodin chytání, nějakých 5 hodin. No a poslal jsem to zase do vody, no. Mám tam zase klasicky Sweethail a Redhammer. Tak uvidíme, jestli to dneska pípne. Hrozně bych chtěl, aby to píplo, aby se mi zvedla nálada. A co k tomu víc dodat, no. Tak jakoby ten Balaton bylo strašně moc, no. Tak ahoj kamarádi, tak to píplo na Redhammer s plovkou. Přišla se podívat tato nádherná 10kg ryba na 10.30. Vážil jsem ho, protože je hodně dlouhej. Tak mě zajímalo, kolik má, protože je krásný souboj. Je to z odhozu, je to docela z dálky, takže boj byl krásný, cirka 10-15 minut. A tak vám ho ukážu. Fešák. Nebudu ho dlouho trápit. Důležitý je, že to píplo a ještě mám nějaký čas, takže jdu hodit montáž do vody a třeba se přihlásím ještě jednou. Tak ho pustíme, fešáka, snad přijde další, no. Jako opravdu je to skvělý, když to pípne, zatím je furt ledová ta voda, tak je to super, jdu ho pustit. Kamaráde. Jdem na to. Tak jelikož mi sundal hávnadu, respektive nástrahu, když jsem mu vyndával háček, tak jsem musel dát novou. Takže popky, to už bajc. Redhammer nalipovaný. Malinký PVAčko. A takhle to tam letí zpátky. Tak třeba to pípne ještě. Tak ahoj. Hlásím se po druhý. Druhý pípanec. Po druhý na Redhammer s plovkou.
zase krásná ryba, je to prostě úplně sen, to co mi to prostě dává, tak to, tenhle ten nechce se absolutně. Nechci se absolutně nechat na něj šahnout, ale je to nádherná ryba. Zase hubenější dlouhán. Uvidíme, jestli se vám ukáže. Snad to. Tak, takhle. Je nefotogenický, tak ho půjdu pustit. Tak ho pustíme. Je to super. Druhá ryba večera, prostě dneska dvakrát red hammer, tak a jde do vody. Musím opatrně, protože je opravdu neposeda to. Děkuju, kamaráde. On byl skoro jak beránek. Tak někdy příště. Dneska už budu balit, tak zase příště uděláme nějaký videjko. Snad budou ryby. Čau. Tyhle, neskutečný se stalo. Píplo to po třetí při balení. Je to neskutečná ryba. Opravdu nádherná, jak furt teďkon chytám ty šupináče. Tak teď přišel lisec, ale jako s pořádným pupkem, krásná ryba, je to po třetí na red hammer. Tak vám ho ukážu. Docela pěkný souboj. Je to fakt super. Je to prostě splněný sen. To je kousek. Já, nádherný. Co víc k tomu dodat? Pustíme ho, hodíme pro ty douta a jedem. Je to opravdu něco neskutečného. Tak ahoj. Tak ho jdeme pustit. Fešáka. Opravdu, to je koule neskutečná. Tak a jde zpátky do svého živlu. Co určitě naberu naposled. Takovejch víc, takovejhle zážitků si přeju víc. Díky, kámo. Takže dneska to bylo opravdu zase úspěšný. Jestli se vám moje videa líbí, tak můžete dát klidně palec nahoru. Popřípadně, jestli nemáte odběr a chcete mě odebírat, tak tam klikněte na odběr, odebírat a zmáčkněte si zvoneček a uvidíte vždycky, když vydám nějaký video. Mějte se pěkně a zase někdy od vody. Čau.